Ahoj, jsem Ondra Blaho a v tomto videu bude řeč o komunikaci a vyjadřování se. První se pojďme ale podívat, co o tomto tématu řekli animátoři. Tak to je ten největší boží dar na světě. Naslouchání. Vtipná. Práce. Telepatie. Každému se pod tímto pojmem představila jiná myšlenka, protože záleží, z jakého úhlu pohledu se na komunikaci díváme. Předání myšlenky je složitější, než se na první pohled zdá. První jsme u odesílatele a jeho myšlenky. Odesílatel musí myšlenku napřed zakódovat a teprve zakódovanou myšlenku může předat. Například slovy, pantomimou, dopisem. Adresát musí myšlenku přijmout a dekodovat. Až správně přijmutá a dekodovaná myšlenka může být pochopena. Poslední a nedílnou součástí je zpětná vazba. Je ale potřeba si říct, že zpětná vazba prochází úplně stejnou posloupností jako původní myšlenka. Od zakódování, předání, přijmutí, dekodování a pochopení. Je několik způsobů, jak se danou informaci předat. Prvním, nejjednodušším, nejzákladnějším a nejspolehlivějším řešením je předání informace face to face. Vidím člověka, jeho emoce, reakce a mohu používat veškeré komunikační možnosti, jako je haptika, mimika, proximetika. Adresát mi může i hned dát zpětnou vazbu. Další je komunikace přes telefon, kdy člověka pouze slyším a nevidím mu do tváře. Pravdou je, že se z hlasu dá vypočít spoustu věcí o psychickém stavu člověka. Na druhou stranu už to není to pravé ořechové. Pod hlasovou komunikací jsou zprávy. Zde nemáme již žádnou interakci s příjemcem a musíme se teda spoléhat na to, co napíšem. K vyjádření pocitů a emocí se používají obrázky, neboli emotikony. Ty mohou být ale zavádějící. Je důležité si taky uvědomit to, že mezi napsáním a přečtením může být prodleva i několik dní, a to hlavně u dopisu, kdy se můžou změnit emoce i názor na danou věc. Co se týče přesnosti předání informace, tak nejhorší způsob je takzvaně po někom, kdy informaci předáme někomu, aby vyřídil, například pozdravuj ho. Lidé na jednu stranu často zapomínají, na druhou stranu jsou velice kreativní v tom si něco i přemyslet. Čím více lidí je do přenosu zapojeno, tím je výsledek horší. Konkrétní případ můžeme vidět při hře Tichá pošta. Teď se můžeme podívat na komunikační šum. Komunikační šum je soubor všech jevů a vlivů, které zhoršují či znemožňují komunikaci. Mohli bychom si rozdělit do 4 částí. První část je prostředí. Do kategorie prostředí spadá jak prostředí, tak i pomůcky. V prostředí to může být například vysoký hluk či dostatečné světlo. A k pomůckám bychom mohli říct třeba nefunkční telefon nebo nedostatečné pomůcky. Například zluchoněmím asi nebudu hrát Tichou poštu, ale něco mu napíšu na papír. Druhým v pořadí jsou tělesné handicapy. U tělesných handicapů může být třeba slepota, hluchota nebo amputované končetiny. Třetím v pořadí jsou psychické vlivy. Mezi tyto vlivy patří například nechuť ke komunikaci, lhostejnost ke druhému člověku, separace od ostatních, nedůvěra mezi účastníky, předpojatost nebo emoční vypětí. Poslední jsou kulturní rozdíly. Do kulturních rozdílů patří jazyk, nářečí nebo omezená slovní zásoba. Taky tam může být gestikulace a nebo jiný význam projevu. Například obejmutí v Japonsku nebo v Jižní Americe bude mít úplně jiný význam. Tento pojem asi všichni známe. Verbální komunikace je ta, kde se používá slov a řeči. Řeč se používá k předání zkušenosti, k vysvětlení anebo i k pobavení. Když mluvíme, měli bychom dbát na logickou návaznost
smysluplnost projevu a intonaci. Nic by se ale nemělo přehánět, a to hlavně s intonací, pauzování anebo emočním prožitkem. Naučit se mluvit je fajn. Na druhou stranu si musíme uvědomit, že 60 až 70% věcí přijímáme a vyjadřujeme neverbálně. Je to jako kdybych řekl, slečno, jste sympatická, ale místo očí se díval do výstřehu. Tak to mi asi vyloženě nepoděkuje. Když pomineme vyjadřování a přijímání informací, tak je tu ještě jeden velice důležitý faktor, a tím je schopnost zaujmout posluchače. Nebo chceme-li udržet posluchačovu pozornost. Surové informace nás zaujmou pouze z 10%. Další je na řadě intonace, intonace hlasu, pauzování, síla hlasu a tak dál. Tím vším jsme schopni zaujmout na 35%. Zbylých 55% má na svědomí gestikulace, pohyb těla v prostoru nebo vhodné oblečení. Tím vším jsme již schopni zaujmout na plných 100%. Kde nestačí slova, tam přichází na řadu nonverbální komunikace. Stejně tak, jako mají slova svůj význam v předání zkušeností, informovanosti anebo vysvětlení, tak nonverbální komunikace má své postavení hlavně ve vnitřních věcech, jako jsou například pocity, nebo očekávání, sebevědomí, jistoty, anebo i snaha někoho ovlivnit. Stejně tak, jako se dá naučit slovům, tak se dá naučit i výrazům a posunkům. Mistři v používání nonverbální komunikace jsou například lháři. Pusu máme jenom jednu, ale části těla, kterým něco vyjadřujeme, je mnohem víc. Proto se také nonverbální komunikace dělí podle toho, jakou část těla používáme. První si vezmeme například mimiku, protože je nejznámější. Mimikou se myslí výrazy a posunky v obličeji. Mimika není vázaná na kulturu. To znamená, že například smích znamená radost všude. Občas se může stát, že vyjádříme i víc emocí najednou. Nejvíce z celého obličeje nám napoví ústa, obočí a oči. A očím se věnuje největší pozornost. Určuje se doba pohledu na jeden cíl, přičemž doba delší než 3 sekundy se považuje už za zírání. Dále se určuje průměr zornic, četnost pohledu na různé cíle nebo po otevření očí. Kinezika je celkový pohyb těla v prostoru. Její nejznámější disciplínou jsou gesta. Gesta již plně nahrazují nebo doplňují význam slov. Dalším v pořadí je proxemika. Proxemická komunikace je založená na tom, jak jsme schopni si druhého člověka připustit blízko k vlastnímu tělu. Čím blíž jsme schopni si člověka připustit, tím jsme s ním v lepším vztahu. Odhadují se 4 typy vzdáleností. Od doteku cca 45 cm je zóna intimní. Do této zóny jsme schopni si připustit vlastní rodiče, partnera, partnerku, děti anebo důvěrné přátele. Druhá zóna je od 45 cm do zhruba 120 cm. V této vzdálenosti jsou přátelé a kamarádi nebo i rozhovory s člověkem, se kterým nejsme v důvěrném přátelském vztahu. Například to může být svátost smíření. Třetí zóna je zóna veřejná a ta má rozměry zhruba od 120 cm do 3,5 metru. V této vzdálenosti probíhají různé oficiální jednání či diskuze. Poslední prostor je nad 3,5 metru. Do této zóny už patří úplně všichni lidé. Tyto ale vzdálenosti jsou pouze orientační a mohou se zvětšovat či zmenšovat. Zmenšují se například anonymitou, kdy lidé v MHD jsou na sebe doslova namačkaní. A nebo ke konci akce, kdy se lidé navzájem objímají, i ti, s kterými jsme se neznali. Nebo se mohou i rozšiřovat, a to například strachem, kdy ve tmě je nám i člověk, kterého známe, poměrně nepříjemný, když u nás stojí blízko. Tento styl je poněkud zvláštní a občas se řadí k nonverbální komunikaci. Je tu ale jeden velký rozdíl, proč by se k ní počítat neměl. V nonverbální komunikaci je přímo cíl předat nějakou myšlenku, ale v komunikaci činem
je předání myšlenky takový vedlejší produkt našeho jednání. Z komunikace činem se tvoří naše první dojmy a další přístup k danému člověku. Činem vyjadřujeme hlavně úctu a náklonnost dané osobě. Mohli bychom si ji rozdělit na dvě části. Právě na čin a na vizáž. Pod činem si můžeme představit to, jak se chováme. Jestli zdravíme, děláme věci svědomitě, anebo aj dané osobě pomáháme. Pod vizáží si můžeme právě představit upravenost vlasů, nechtu nebo i vhodné oblečení. V tomto videu toho bylo spousta. Hlavní cíl není ale si zapamatovat všechna slova, ale spíš to, abychom si uvědomili, čím vším komunikujeme a kde se všude v komunikaci může vyskytnout chyba a tyto chyby odstranit. Díky za pozornost a hlavně se nebojte. Máte dar řeči, tak ho využívejte. Mějte se krásně a ahoj. Gesty. Díky. Ne, adresát je ten druhý, odesílatel je ten první. Aha. Komunikační šum je soubor všech je... všech... šef. Ať nejsem rozmazán. Do pytle. K pobavení. Například v Bulharsku mají kývání hlavou naopak.